Tamam. Nice, jsi si vzal náboje, doufám, že je využiješ. Au, Braško. Jdi dovnitř, prosím. Já jsem dát nejspíš. Kurva, jsem mám vystřelil, já mám jenom railgun. Někdo to zapálil, někdo to zapálil, někdo to zapálil. Ah, to rešil. Jo, našel, Trevisko! Mě, Trevisko! Dead, pičo, mám to. To já jenom nevíš. Tak ne. Hej, tam jsou totálně ožeraj tapeci v tom mainu. Hej. Jestli máme upgrade, ne? Nevím. Asi, ale je to úplně ničem, když tam je. Potřebuješ 4000 zlata. Kámo, díky. Já tady najebanej Neymar, je na hit. Knok, knok. Dělej, pojď. U mě. Ještě jednou kamo na ně ještě řekne. Kde je? Nevím. Oni se zvednou, oni se zvednou, UK. Nevím, kde je, ale to píči chápeš, kurva. Ten nokneš ani nevím kde. Já taky nevím kde, teď. Oho! Dej to. Mám to! To! To utavené, máš tu... Kamo... Já to nevidím. Já jsem to, ale se mi to neobjevilo. Máš to tam, zase. Já to nevidím, nevidím. Kamo, o, tak uhni ty kokote. Dobrý, to máme už, ne? Mám, kamo, to je tak nahlas. No, až tak to bylo worth, no. Drop, pro. O! Oh. 20. Co to? OK. Dead. Nice. Ding. Box. OK. Já jsem nejhorší hráč, dobrý, on ještě horší. Mama. Mama? Jo, vidím, vidím lomu, pojď, Juki, Juki. Kde, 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 kde? U mě, u mě, u mě, u mě, u mě. Tam jestli bude zdrá ta kukunda. Jo, bude, bude, čum. 3, 2, 1, teď. Pojď se. To kolik má? Ej, rozstřílím na sračku. To je to. Jí to omráčilo. Není náboj do toho arka. Kamu dala mají broken jak zmrt, to kolik dává nábojů? Joky, kolik dává nábojů! Střílím ho. 85. Všichni možná, jestli já nevíš, kde je druhý. Dostávám od někud. Dáme ho došeknout. To je dobrý, že můžu zrušit ten check už. Ber ho. Minus. Pojď. Letím. Jebe ti. Nevím, ho, hodím granát, až ho vidím. Au, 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 dostal jsem beamer, koko. UK, jsem dead. Jež? U toho shooteru je obřího. Ale to není on, podle mě. To jsem nedal, the fuck. Dám launchpad, jebo na to. Pojď, je sám. Prosím na overbuildi, bráško. No. Čekni, čeku. Já spočkám, že bych tady healerovat. On má plný hovno, má big shield. Vidíš toho teammatea? Jo, vidím. Au, dostal jsem od někoho jinýho. Hážu na ně granát? Vidíš, že?
85. Nevidím, kde zdal launchpad. Já vidím. Hážu granát, jo? 3, 2, 1, bum. 39, crack. 30, 38, nebo kolik. Dere. Nice launchpad, der. A lepší zbraň. Kamerička. Tam si bych šel, ty. To bylo milion lidí. On je, utíkal na farmu. Pojď, já dám pad, jo? Yeah. Nebo máš dva? Mám jeden. Tady fajti automata, fajt jak smrt. Pojď tady nahoru a snipou. Musím na snipet, ale já jsem úplně. Nevidím ani to. Dobrý, ufa. Je OK? Jsem dead? Ne, já jsem dead. Je OK, můžeš jít ke mně, kvás? Tak já tu jsem, ty kokote. Dej granát. No mám, dávám. Nemáš vaj... Pojď tam. Krajk dobíjí. Bazooka, je OK, bazooka. Nice. Dead, pičo. Kolik tady lidí, kámo? Záda. Pas, pičo. Záda. Juki, potřebuji to bazooku. Juki, prosím. Nevdržu boja. Bušu a krokot, chápeš? Dobrý, dej mi to bazooku. Dej se zóně, Pojď! Kámo, co se to děje? Tak je dobrý, čo. Mě dostal sna. To je? On je na té turetě, tam je ta tureta. UK jde týpek z malý farmy. Já jsem jel tady. Kde je? Nevím. 178. Tady je loot. Vy jsou tam miniška, cokoliv, shieldy? Je tady spas. Dáš mi shieldy nebo něco takového? Prečo? Nevím, proč mě odročili. Dáš mi shieldy, cokoliv, prosím? No, možná miniška, však máš tu bazooku, ne? Taky jo, tak miniška pak to, ne? Debile. Ne, já to líbu to. Jo. Konečně, děkuji. No, měl nula matra, okej. Jaké patřou matru, měl nula. Tak pojď tady. Ne, dobrý, měl něco málo, jako 200 málo. Tak jebe, no, přesně tak. Ano. Pojď. Ježiš, bude jít na druhé máš. Čemu nechci? Marku tě? Počkej, pojď čarču, čarněm oba. Au, já jsem dead, tak se někam dostal, nevím skurma. Mě střílí to solo a nevím skurma. OK, potřebuji bazooku. OK. Okay. No jaká moc, ty pičo, s tebou by nikdy v životě nechtěl rád dva. Tady je to solo nade mnou, co mě celou dobu spravuje. No jako hlavně nechcípej, protože já mám nic. Ok, ne, já dám bazooku. Já jsem, pojďte dolů, já mám 30 natra. Já ho snažím. Vidíš ho. Je, no, sluča. Chceš matrona, ne? Jako, jak jsem mám zaboxovat s 30 matrama. Tak tady máš ty kokote. A tady máš další matro. Kabila. Počkej, máš granát? Nemám. On dropnul někam.
On musel dropnout, já ho nevidím. Jo, ne, on nejde vidět, on má super rodinku nějakou. Pušuje mě, Juki, pušuje mě. Dead. Ty jsi zajabal skrz tu stěnu? Jo. Dobrý. A sniperka je nejvíc OP, to si říkám. Mě tady ta mytická věc nepřijde moc za OP, tam plus kanon. To dává jenom 25 na dálku, to dává jak MK.